Nazdar, nazdar lidi, zdarec, ranec, je tu Český vidlák a vítejte u tohoto dnešního dalšího návodu Let's Playe na adventní kalendář České televize Dčko. Vítejte, kdo jste tu nový, tak nezapomeňte dát odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jeden další díl, protože to by byla škoda. Já vás zdravím a vítejte u dnešního Let's Playe, protože dneska se nám otevřelo 13. okénko. Jupí! Roh náčelníka Jatelíka. A teto, zpívá, narodil se Kristus Pán, když je to miminko. No to on pak vyrostl, víš? A tak. Kde jsou vůbec ty pastouškové? Asi se jim sem už nevešli, Markétko. Takže roh náčelníka Jatelíka. Je to nová hra, kterou budeme hrát. A začínáme prvním dílem, ano. Takže bude to velké dobrodružství. A když říkám velké, tak tím myslím opravdu velké dobrodružství. Takže, ale na mozíle teď musíme vypnout zvuk a zapneme jiný zvuk. Tak, ovečka nám zabečí. Bé. Tak a je to. Takže, dobrý den. Já vás vítám. Máme tu roh náčelníka Jatelíka. Takže, v dnešní hře, co se děje? Jde tady nějaká pán nebo paní? A jde kolem močálu. Je to kluk a diví se, co vidí. Pozor, je to roh náčelníka Jatelíka. Jsou tam nějaké signály a vlajky. A co si říká? A říká si, jo, to by byl pěkný vánoční dárek pro mou kamarádku. No, a tak ho získám, beru ho a zatroubím na něj. Ale co se to děje? Nějaká ruka vystrčila ruku z podzemí. A už to není úplně pěkný dárek. Osvobodilo to nemrtvé a my teď musíme sesbírat 40 diamantů, abychom se zbavili téhle kletby. Takže my to musíme teďka všechno, kde máme ty čísla, tak musíme to všechno sejmout. Devítka? Tady, na numerické klávesnici to ovládáme, ano. Takže my to teď všechno musíme zjistit, jak to vlastně je, takže už jsme poklad krále Xupodla jsme hráli. Dívejte, tady máme diamantíky, ty už teda sbíráme. No a my teď musíme získat všechno potřebné. Tak, kostlivec, to je vošklivej, zlej, hnusnej, už nám ubližuje. Jejda, mané, no, už se bojím. Kostlivec zlý, už je mrtvý. Tak, hlídal tady něco, truhlu tady hlídal. A se životama, dívejte, lektvar. Můžeme použít lektvar a doplnit si životy. Tak to si necháme na potom raději. Tak, jdeme teda pokračovat, dolů to teda nejde, takže tohle je návod, jak získat tuhle hru, jak zvítězit. Tak pozor, tady máme zas nějaký hlavolam, tohle bude o hlavolamu, jo? Takže, pozorně si to prohlédněte. Tak to nechápu nějak, tady tuhle. Ano, jenom zelenou, jo, jenom zelenou barvu zmáčknete. Tak a dívejte se, 5x5, 25, kryso, cíť sílu matiky. Pocítíš sílu matematiky. Takže potřebujeme nazbírat tady ty runy. Dobře. Tak, krysa získala ránu ode mě. Tak, když se tady všechno nad tím rozhlídneme. Tak, co tady máme truhlu? Dívejte se, schovaná truhla. Je tam život, lektvar. Máme lektvar, abychom mohli přežít. Tak, my jdeme pokračovat. Práskni ho. Ohnivá koule letí a my se jí musíme vyhnout jako smetí. Je, ono je to moc rychlý. Já myslím, že uteču a neuteču. Tak, tady máme další nějaký hlavolam. Tak, tady musíme otevřít oranžovou bránu. A nějaký klíč potřebujeme, ano.
Tak. A máme runu. Máme první runu modrou. A uvidíme, co dál. Tak, teď jsme si otevřeli růžový vrátka. Tak bude klíč. Tady je klíč. Máme klíč modrý. Tak, teď máčkeme na zelenou kostku. Tak. To jsme teď udělali. No. A teď potřebujeme teda ten klíč. Jenže já potřebuji zámek, že? Nebo jak se tam mám dostat? Potřebujeme modré vrata. A modré vrata jsou ze spodu. Tady se nedá nikam dostat. Aha, dá. Nic jsem to zmáčkl. Ale ono to nefunguje. Pořád to nefunguje, takže to je k ničemu. To je k ničemu tady to růžový. Aha, to je na vrchní. Dobře, takže tudy to nejde, jo? Tady nemáme co dělat. To je nám k ničemu. Musíme jít nahoru. A vrátit se. Jo, tady je ta koule, tyjo, já na ně zapomněl ohnívá. Jsem se lekl. Dobře, tak pokračujeme. Sol Stafir. To je znak, víte tam. Egishelmur. Tak, to jsme odblokovali tady to. A jdeme pokračovat. Jdeme pokračovat a půjdeme třeba dolů. Možná jsme tím něco uvolnili. Ne, neuvolnili. Pozor. Takže musíme jít dolů nebo nahoru. No, podíváme se dolů. Tady to taky nejde. Takže budeme pokračovat tedy tudy. Tedy tudy. Tady to nejde. Aha, Krišo, nazdar. Tenhle klíč taky nemáme, takže co my vlastně můžeme? No pozor, pozor, tohle už se mně nelíbí. Tohle se mi nelíbí, jo. Nelíbí, ano. Tohle se mi nelíbí, protože podle mě... Jo, já už asi vím. A my musíme... odemknout tady tyhle spodní vrata. A my to odemkneme pouze tím, že zavřeme tady tyhle vrata. Protože jinak tomu teda nerozumím. Dívejte, tohle se zamkne. A tím pádem by se to mělo odemknout. Tady ty spodní vrata. Ne. Takže, když předtím jsme měli... zkusíme to takhle. Teď zmáčkneme jenom fialový. Tak, teď by se to mohlo otevřít jinde. Dole. Ne, do prčíc, do háje. To je špatný. Tak možná tady ta spodní. Ne, taky ne. Tak to je problém, trošku. Tady prostě nic není. No, tak teda nevím. Tohle je teda hlavolam. Tu je tedy hlavolam, tak. Co když zmáčknu všechno? Stane se něco? To nevím, jestli jsem to zkoušel. Neskoušel? Nic se nestalo. No, takže ještě jednou to projdu teda. Tady se nedá jít, to je ten problém. Tady to nepůjde. Ne. Tak jo, takže tady to nejde. Co dole? Odemklo se to dole? Neodemklo. Máme problém trošku asi. Tohle už se mně moc nelíbí. Musíme to prošmejdit dál, protože tohle už není možný. Tady mě něco nesedí, tady už... Nevím teda, co dál. Budu muset přemýšlet. My na to zkusíme přijít. Když tady jsme to uvolnili... Proč ta brána? Ale takhle, ne, to je blbost.
co jsme docílili tím, že jsme zmáčkli to zelený tlačítko, řekněte. Co nám to odemklo? To zelený musí odemknout tam dole, tu bránu. Jak se tam mám dostat? To je ten problém. Od čeho vede tady tohle, to růžový? A to zelený... Dobře, podíváme se, to zelený... Když zmáčknu, tak by teoreticky se mělo zatáhnout. Ano, je tomu tak? Ano, to je zatáhlý. Teď tady máme ty žlutý. A růžový. Růžový patří k tomu nahoře. Ale k čemu patří tohle? Když tohle zmáčknu, tak se nám zavře tohle. Ano. Ano, to je ono. Už jsme na to přišli. Výborně, přišli jsme na to. Výborně. Takže to musíte nechat otevřený a můžete pokračovat tady dole. To nedává vůbec žádný smysl, protože... K čemu nám to bylo? K čemu nám to bylo, když teď se stejně nedostaneme tady těma růžovýma vratama? Ale otevřeli jsme to. No. Ale my potřebujeme... Dobře, dobře. Takže tady trošku ještě pobudeme. A zkusíme nad tím zapřemýšlet. Teďka, když uvolním zelenou bránu, třeba nějakou kombinací, se to stane. Ne, ne. Žádnou kombinací se to nestane. To teda nevím. Tohle nevím. Tak zelený vrata jsou potřebný. To tady hraje něco jiného roli. Když teď se nám otevřelo tohle a tohle se zavřelo. My potřebujeme otevřít tohle. Ano. Teď jsem na to přišel. Teď se to otevřelo. Konečně. Teď se nám to podařilo. Výborně. Už jsme to rozluštili, takže teďka dáte ten klíč konečně tady. Odemkne se brána. Vy můžete jít zpátky. A budete zpátky. Zmáčknete tady tohle. A jak to bylo předtím, musíte odmáčknout teď tuhle bránu. Myslím. Takže to jedno. Ano. Ano, a teď už pokračujete dolů. A konečně se nám to podařilo rozluštit a my můžeme jít vesele dál. Jenže, co nás čeká dále, to si necháme na příští díl, pro dnešek je to totiž všechno. A dejte i hned odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jeden další díl. To by byla škoda. Ať vám neuteče ani jeden další díl. A my se uvidíme v dalším díle, v Jejdomane, co to tady je? Jo, pergamen. Uvidíme se v dalším díle, takže nikam neodcházejte. Za nevidět bude další díl. Hotov. Takže pro dnešek je to všechno. Já se s váma loučím, mějte se krásně, ať se vám daří. A uvidíme se u dalšího videa nebo dílu. Tak se mějte krásně a Český vidlák vás zdraví. Ahoj.